Takže máme tu další extrémní model. Možná nebude tak až extrémní jako Traxxas XO1, který jsme tu měli zhruba před půl rokem, který byl také, tak jak tady ten Traxxas Rally, v podstatě v RTR provedení, to znamená, jste vybalili z krabice a jeli jste 170 km za hodinu, tak jak jsem to dokázal já na cílové rovince Masarykova okruhu. Nicméně firma Traxxas dělá buď normální modely, nebo extrémní modely, nebo jsou něčím zajímavé. Tenhle ten model jsem dostal na otestování od společnosti Astra Model a taky ve spolupráci s redakcí RC Cars, abych tento model ze svého vlastního pohledu otestoval, a to v podstatě ve třech fázích. V první fázi to pojede na klasické dráze asfaltové 1:10 i tady v těch zimních podmínkách. Pak se s modelem přesuneme na nějakou tu šotolinu, tak aby jsme nasimulovali jízdu na rally, a potom ho vezmeme na Masarykův okruh a tam vyzkoušíme top speed, který by měl atakovat opět hranici 100 km za hodinu. Což není vůbec špatné. Nyní se podíváme v podstatě v té úplně první fázi, a já to beru jako videoreport, protože podrobný článek bude právě pro časopis RC Cars, tak se pouze v rychlosti seznámíme, úplně na poprvé, nikdy jsem to auto teďka neviděl a neměl vytačenou z krabice, jak to tady vypadá a hlavně, jaké to měřítko je. Firma Traxxas říká, že to je měřítko 1:10 a my uvidíme, jestli to tomu tak je, protože to můžu přiměřit v podstatě k podvozku, který už tady mám v tom měřítku. Jdeme na to velmi rychle, stručně. Kartonová krabice, potisk, červeno-černá kombinace, tak důvěrná pro firmu Traxxas. Z obalu vidíte hnedka, co v podstatě kupujete, co je součástí, takže kromě 4 tuškových baterií, které potřebujete do té vysílačky, nepotřebujete už nic. Prodává se ve 4 barevných provedeních, já mám tečku tady u toho modelu, takže vytáhneme, aspoň doufám, tohleto bílo, nebo černo-zeleno svítivé auto, tedy RTR znamená, že bude i nalakovaná karoserie. No? Takže my bychom tu měli mít, a teď to musím převrátit, my bychom tu měli mít jednak model samotný, ano, je to trošku větší opět, mě to rozhodně na měřítko 1:10 zatím nepřipadá, nicméně je to krásně zabaleno. Tak, a teďka jak dál, ano, musíte to ještě tady odklopit. Obalová technika je výborná, při transportu se vám s tím v podstatě nic stát nemůže. A jsme u toho modelu samotného, ano. Vidím, že ještě opět celé dáno do igelitu, tak aby bylo pachné karoserie. Takže tady vidíte Lexanovou karoserii, která je samozřejmě nalakovaná z výroby. Má docela agresivní tvar, mě tak připadá něco jako Peugeot 306 VRC. Přirozeně není to licencovaný stroj, a takže musí se ty tvary dát trošku volnějc. Ale už teď, když se na to auto podívám, tak to 1:10 není. Protože když vám za malou chvíli donesu 10 model, třeba Tami nebo Serpent, tak uvidíte, že v tom rozdíl je docela podstatný. Takže i když je to bráno jako 1:10, tak já bych to spíš viděl někde mezi 1:10 a 1:8. Tak, tady potom máme další součástky, jako samolepky ještě na karoserii, nějaké náhradní díly, převodový pastorek ke zvýšení rychlosti, klíč na kola, to je také standardní. A někde tam vzadu by měla být RC souprava. Ano, ta je. Je to tak, jak u Traxxas XO1, je to Traxxas TQI. S tím rozdílem, že zde není v základu ta telemetrická dokovací stanice, tu si musíte dokoupit zvláště. A tím pádem pak můžete používat telemetrii přes Traxxas Link, kterou tak důvěrně známe z XO1. Nejdřív teda rychlosti té soupravě, 4 tuškové baterie, ano, které vložíte a v podstatě máte už spárováno z výroby. Teoreticky s toho můžeme zkušeně zapnout. Dvoukanálová vysílačka, pokud nemáte Traxxas Link, můžete všechno pohodlně pomocí dvou tlačítek nastavovat podle českého manuálu, který je samozřejmě k dispozici, ano.
Pokliže dokoupíte do kovací stanici, není problém to propojit a pak už ten nabitelí toho přijímače to komunikuje, vidí to na displeji. K tomu se možná taky v těch testech dostaneme jinak, trimy řízení a jinak potom pokročilé exponenciály, výchylky, cokoliv, ano. Takže souprava tu je. A teďka bychom potřebovali odepnout to auto z toho plata, no, jenže to bude problém, takže teďka musíte vydržet pár vteřin, já si zajdu to. Musím se zbavit veškeré krabice. Tak, model. Vidíte, já vám teďka udělám všechno přebytečné, abyste tam to dobře viděli. Takže model, jak vidíte, je v této velikosti. Mělo by to být 1:10 měřítko. A tady vidíte skutečné měřítko 1:10. V tom je dost rozdíl, já bych řekl, že tohle je klidně 1:8. Takže možná v Americe mají trošičku jiný kalibrování měřítek, takže toto je proti tomu drobeček. Takže tady máme spíš co dočinění s velkým mackem, nicméně vidíte šasy, tak jak já to vidím z prvního pohledu, je vlastně nylon, plast plněný uhlíkem. Je to jednolitá vana, která je ze spodu naprosto hermeticky utavřená, což je perfektní, že pokud potom tady ten vršek zakryjete krytem, tak v podstatě máte všechno uzavřeno. Jak diferenciály, tak třecí spojka je uzavřená, nedostanou se k ní žádné nečistoty. Přijímač je opět hermeticky uzavřen. Vodoodolný regulátor Verineon a k tomu vlastně střídavý motor bezsenzorový Verineon o velikosti, tuším, že více jak 540 jako velikost, to už je vidět, vám zaručí to, že to auto tady s tím sedmičlánkem NIMH, který je standardně dodáván a má napětí 8.4, to znamená jak dvoučlánek dipolky, vám to auto v tom základním převodu, který tady je, by mělo jet zhruba kolem 65 km za hodinu. Když tady ten systém kombo budete napájet trojčlánkem dipolky a dáte tam těžší pastore, který je součástí toho balení, pak už model atakuje hranici 100 km za hodinu. O tom se pravděpodobně taky přesvědčíme. Vidíte tady ty boční ochranné lišty, tak aby se nedeformovala karoserie a v podstatě ještě, co je dobré říct, je, že všechny ty hlavní hybné prvky, to znamená kardán, je z masivního duralu, tak stejně poloosy, veškeré stavitelné prvky geometrie, to znamená na tom autě můžete nastavit vlastní geometrii jakoukoliv. Dlouhé olejové tlumiče, které bude asi potřeba občas doplnit, vám zaručují, že světla z výška toho auta je minimálně přes 2 cm. Vy to samozřejmě můžete snižovat, zvyšovat podle toho stylu terénu. A v podstatě i to odpružení, jak vidíte, vypadá jako opravdu velmi dobře. To znamená, v tom terénu by to mohlo obstát. Už jenom ty pneumatiky, které jsou licencované, jsou to Goodyše a mají vlastně ten typicky licencovaný design, a jsou poměrně měkké, takže by mohly mít velmi dobrou přilnavost, jsou taky zárukou asi dobré jízdní vlastnosti. To auto si myslím, i ty masivní kardiny, jak vidíte vzadu a vpředu, si myslím, hledat co vydrží. A už ta třetí spojka, která tam je standardně daná, tak si myslím, že zaručí možná, by měla zaručit poměrně plynulý rozjezd, akceleraci, bržení a tak dále. Ty držáky parou jsou taky plastové, tak jak vlastně držák karoserie. Tady nic kovového, kromě těch hlavních pohyblých součástí, jako není. Ten držák baterek je teďka udělaný na tu klasickou sedmičlánkovou NIMH baterii. Je to teoreticky daný teďka na dvoučlánek lipo. Pokud byste chtěli trojčlánek lipolky nebo jakýkoliv jiný pak musíte zakoupit tuningový jiný držák nebo si to nějakým způsobem upravit. Servo je digitální 2075 a je taky vlastně vodovzdorné a je také vlastně schováno v tom krytu. Všecko je to na klasické indusové šrouby, podle mě mají samořezný závit. No a to snad v tom prvním stádiu si myslím, že stačí k tomu seznámení. Samozřejmě je to teda čtyřkolka, jak už jsem naznačil, že je to v kardanu, ano. Takže teďka toto byla ta první část, ta seznamovací. A jakmile budou nějaké příhodné klimatické podmínky, tak auto budeme projet v první fázi tedy na klasickou RC dráhu, aby jsme zkoušeli, jak to drží na takovém asfaltovém povrchu. Potom půjdeme do terénu udělat trošku i akční záběry
z jiného pohledu a v té poslední fázi potom tam dáme ten tříčlánek a zkoušíme, jestli to auto opravdu jede přes těch 100 km za hodinu a jestli i ty pneumatiky, když auto snížíme, si s tím poradí. Potom vlastně to testování je. Nicméně na první pohled to teda desítka není ani omylem, ale myslím si, že s takovým drobečkem, který váží skoro 2,5 kg, může být docela velká legrace. Tak uvidíme, jak obstojí.